Ach jo, po mým rozchodu je tohle můj novej domov. Vypadá to fakt hnusně, já vím, ale musím si na to zvyknout. Tadle automička stejně nefunguje a proto jsem si ji tady tak trošku vylepšil. Mám tady samozřejmě spacák, televizku, která je úplně parádní. No, tu jsem našel na smeťáku a je to ještě ta malá, ne ta velká plazmovka. No a prostě tu tady mám takhle intimču, že jo, když jdu spát, tak si to tady zatáhnu. Tohle je všechno, co momentálně mám. Jak se mnou Marshmallownek rozešel, tak prostě nemám nic, ale taky. Musím si zvyknout, no. Domluvil jsem se ale s Marshmallownkem, že budu aspoň někdy vodit Luigiho do školy, protože se s ním prej kvůli jako sociálce nemám bídat. Teď si musím hlavně hrát na dobrýho tátu. No, mami, tak mě můžeš tady klidně vyhodit. Ahoj, taťko. Takže ty mě chceš odnést do školy? Jo, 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 protože si teďka chci hrát na takového jako suprovýho tatínka, víš? Co dělá vlastně tohle? Vidíš to? Takhle si já sprchuju, počkej, navodním se. Ježíš, to je ideální, pořádně se tady ošprejchnu. Nazdárek, Marshmallownku, vidíš, jak na sebe dbám? To vidím, no. Hlavně se postarej o Luigiho, měj se. Tak, papa, Luigi, už jsi školu. Jsem myslel, že třeba prohodíme pár slov. Ach jo, tak nic, no, vypnu to, protože nemůžu tady plýtvat elektřinou. Tačko, mamka má teďka jinýho chlapa. Schází se s ním, prý je to zatím kamarád. Počkej, co? Tak to by odpovídalo, proč má nějakou novou káru červenou. Sakra, takže se tady schází s nějakým chlapem. Je to tak, tačko, počkej, ty tady jako bydlíš. No co to je? To vypadá hodně divně. No tak jako sorry, ale normálně jste mě všechno obrali a já nemám kde bydlet. Tohle je prostě jediný, co mám, takže jako sorry. No koukám, no, těžce zajímavý. Ale tak půjdem do školy, ne? No jasný, hlavně abys to stínul, jo. Ach jo, musím si určitě co nejdřív najít práci, protože to tady jako táhnout celý nemůžu. Já sice nemám kde bydlet, ale potřeboval bych najít aspoň nějaký základní tábor nebo barák. Nemůžu přece bydlet tady v té automičce, to je hnus. Tatko, když nemáš peníze, tak co vlastně jíš? Máš vůbec na jídlo? Hele, teďka jako jsem se dal prostě na tu mývalovinu, že jim skoro jako odpadky. No to jedno, prosím tě, pojď do školy. Jo, paráda. Hele, tak si teda uši školu, kamaráde. No a já už teda asi půjdu. Potřeboval bych prostě najít jako nějakou práci, ale momentálně nic nemám. No, taťko, nezapomeň mě po škole zase vyzvednout, jo. Zatím můžeš třeba schánět nějaký peníze. Já se jdu seznamovat s novýma spolužákama. Trévadou, škola je úplně plná. Ach jo, jak rád bych teďka spíš chodil do školy, kde nemusím řešit žádný problémy. Já místo toho, jsem bezdomovec a ten rozchod byl fakt tvrdý. Každopádně jeden like se rovná jeden robux pro Dangle. Jsem fakt na mizině uši, potřebuju nějaký robuxy a lajky jsou zdarma. Ach jo. No jo, spolužáci, já jsem teďka chodil do takové levnější školy, ale už jsem tady, tak jak se máte? Co vidíš, jo? Co to jako je? No ukáž. Ježišmarja, to si myslíš jako, že budeme kamarádi nebo co? No a co jinýho, ježišmarja? Tatka říkala, že si najdu kamarády. Tak si teďka tady pěkně hledám, tak to snad nevadí, ne? Ne, budem kámoši? Ne, řekneš mu to ty nebo já? No já mu to asi řeknu. No nic, ptal jsem se tady úplně kohokoliv a nikdo nehledá práci, ach jo. Tak co Luigi, jak to šlo ve škole? Ani se neptej, tatko, jsou na mě zlí. Tamhle ten baseballista, ten mi dokonce dneska nabančil. Co? Jak si to sakra dovolujou? Hele, co to má jako hoši znamenat? To si tady dovolujete na menšího. Teďka přišel do školy a vy si tady na něj vyskakujete. Co? Hele, já nevím, o čem to mluvíte, já jsem nikomu nic neudělal, já hraju baseball a ve škole mě mají rádi, tak to nechte. Jo, já přidávám TikToky a fotím se na Instagram. Ach jo, vypadá to, že váš syn si jenom vymýšlí. Tak tohle snad nemyslej vážně. Hele, Luigi, víš co? Teďka trošku zaposiluješ a potom jim pěkně rozflákáš tlamy, co ty na to? No mám lepší nápad, už se to nikdy neukážu, kašlu na nějakou školu, nemám nějakou rádi. Ale prosím tě, ach jo, kdybych mu mohl nějak pomoct, ale prostě nemůžu, že jo, počkat. Hledá se školník, myslím si, že mám skvělý nápad. Hele Luigi, co ty na to, že bych tady na tebe dohlížel? No to bych moc rád, taťko, ale tohle je škola, tady ti to asi úplně jako nepovolej. Chceš se vsadit, já mám totiž parádní nápad. Aha, a víte, co to znamená, budete samozřejmě uklízet, protože nemáme ani uklízečku, no a jestli jste teda pro, tak bychom byli určitě rádi za
za novýho školníka? Ježíš Maria, pane, ani nevíte, jak bych byl vděčný. Nový školník a hlavně nová skvělá práce. Já bych byl naprosto šťastný. No dobře teda. Ale já si tady zapíšu vaše údaje a zítra klidně můžete teda nastoupit na novou pozici školníka. Jak jo? Jo, paráda. Konečně se stanu školní a sem budu makat ve škole a kolik vlastně dostanu jako měsíčně peněz? No měsíčně to vypadá tak na minimálně 1000 robuxů. Co? Jo, tak aspoň budu mít konečně na jídlo. No nevadí, jako školník je dobrý začátek a pak bych to třeba mohl dotáhnout na učitele nebo vychovatele, jedno z toho. Počkej, tačko, to mi jako chci říct, že teďka asi budeš tady pracovat. No jasně, že jo, kamaráde, a dám na tebe pozor. Tady prej pracuje školník, ale mám se tam podívat až zítra. Neboj, zítra budu připravený. No teda, tak to se mi, tačko, líbí. Jo, tak jo, já se těším do práce, sice to bude práce, ale pro mě to bude zábava. Hej Luigi, jsi připravený? Školník Dangles jde poprvé po dlouhý době do práce. Jde vlastně od doby, co jsem po rozchodu. No jasně, že jo, tačko, jsem strašně rád, že mě teďka budeš hezky opatrovat, to seš moc hodnej. Jo a hlavně budu mít nějaký penízky na to, abych se mohl najíst. Jakoby tady už jsem si docela zvyknul na tohle živobytí, nic jsem tady zatím neupgradoval, ale potřebuju hlavně peníze na jídlo. No a potom si třeba koupím nějaký fáro. Stačí nějaký základní, ale hlavně prostě něco, abych se mohl dostávat do práce. No to si, tačko, taky myslím, když chodíme pěšky, tak to strašně dlouho trvá. Jo právě, jsem zvědavý, co budu dělat jako školňák z první práci. To bude určitě nějaký přeřezávání zámku. Děcka si totiž vždycky zapomenou od zámku klíč, tak to musím pěkně fiknout. Tak já už jsem připravený na novou práci. Nejprve se zbavíme tady téhle cedule. Tak, hotovo. Pane řediteli, jsem připravený. Ajajajaj, co vy, sígři? Co by, dobrý den, pane školníku, počkat, není to Luigiho táta? No jestli, že to je Luigiho táta, toho mazánka. Já však ten uvidí. Jo, tak to si zkuste. Budu vás celou dobu sledovat a mám vás na oči. Jestli mu skřívíte jenom jediný vlas, spíš chloupek meďovský, tak dostanete. Ale pane Dangles, koukám, že už jste tady. Jo, běžte se klidně podívat do svého školníkovského kabinetu. To máte samozřejmě veškerý nářadí. Co budete potřebovat tady k opravě školy? Jo, já samozřejmě musím řešit rozčílený rodiče. Tak jste to viděli. Teďka jsem tady školníka na mýho syňáčka, že jo, Luigi? Jo, na mě, už nebudete sahat, necháte mě být. To se ještě uvidí. Tře, pořád ho hlídat nemůžete, takže smůla. Neboj, Luigi, já se o to postarám. Tak jo, ty kráso. Takže normálně tady, no jo, školníkovský kabinet. Já jsem kamo normální školník, jo. Takže, vypadá to, že tady mám vyřešit dveře, něco s tělocvičnou a hlavně spravit nějaký druhý patro. Není problém. Samozřejmě, to vypadá, že si tady spíš dáchnu, protože jako když už tady mám tu postel, tak proč bych ji nevyužil? No, bude to všechno v pohodě. Myslí na to, že tvůj papánek tě nebude moc hlídat pořád. Počkáme si na tebe před školou. A co? A můj tačka je školník, abyste neměli problémy. On si na vás počká. Ne, jsi si jistý, my máme totiž plán. Tak plán jasný, musíme dostat Luigiho, ale pořád ho hlídá ten trapný školník. Jo, fotřík. A co řekne na tohle? A prostě ten záchod rozplákám. A tak, tak a je to. A tohle by šlo, paráda. A teďka to tady pan školníček bude muset opravit, easy. A tak co, sice tady mám to koště, ale už jsem si tady nastavil pěkně televizku. No zpříjemňuju si to tady samozřejmě. Doufám, že budu mít nějaký ty penízky na to, abych se o sebe postaral, protože jako žít jak bezdomovec je fakt hrozný. Pane školníku, na holčičích záchodech nějak praskla trubka. Co, počkej, jak praskla? Ty jsi tam ze zadku poslala nějakou pumelici, že je to tak? Co, no dovolte, takhle se s dámou snad nemluví. Prostě je tam rozbitý záchod nebo trubka, teče to. Jenom jsem vás informovala, mějte se. Ach jo, já jsem tady byl jenom jakoby na očko a teďka teda mám opravit. Já, no dobře, záchod to bude pěkně nechutný, ale tak co mám dělat? Vezmu si prostě seřizovací nástroj jako klíč, jo, ten mám ready, potom kladivo, jo, snad to bude stačit. Prostě to tam budu muset dát celý dokupy a vezmu si tady ještě tohle košťátko, protože tam bude určitě týc voda. Dobrý, a můžem se pustit do toho. A tady nahoru, takže holčičí záchody, jo. A dobrý. Tak jo, fotříka jsme zabavili. A teďka si jdeme konečně pro Luigiho. Konečně si tady jenom dám věci do skřínka a můžu padat. Tatka myslím, že dneska půjdeme do posilovny.
No zdárek, Luďánku. Tak co, kamaráde, přišel čas. Ale, to se nemyslíte vážně, ne? Víte přece, že to takhle nejde. Hračka to tady má pod kontrolou. A stejně můžu i tudy. Kudy? Teďka jsi pěkně v pasti, chlapečko. No, teďka mě přijde zachránit, sice jsem tady v pasti, ale určitě mě sleduje a hlídá. Co je to asi těžko? O tvýho potříka jsme se postarali. Ježišmarja, být školníkem je tak extrémní práce a povinnost. Dělej, naklepej tam, tak oprav to, dělej. Ach jo, já tady normálně bojuju se samotným záchodem, to je děsivý. Dobrý, konečně to máme. Teď tady ještě utřu ten blivajs, to byste nevěřili, jaký holky jsou čuňata, když tady rozflákají záchod. Tak a hotovo. Počkat, nebyla to jenom nějaká pastička. Protože pochybuju, že takhle by zaneřádili holky záchod. Já sakra, bys tak to byla past, lidi? Au, co to nechce mě, au, pomoc, pomoc, je mi někdo, au. Co? Kde jste? Teďka vám klidně tady tím klíčem vymlátím všechny zuby. Kde jste, lidi? No, tačku, zase mě dopančili, nemám mě rádi. To snad není možný. Hele, víš co, půjdeme domů. Tohle prostě nejde, lidi. Takhle mě můžou využívat. Potřeboval bych být minimálně. Co kdybych byl učitel? Taťko, být učitelem není jen tak. Navíc nemůžeš být přece můj třídní. Mohl bys mi natržovat. To mě nezajímá. Prostě se stanu tvým třídním učitelem, ať to stojí, co to stojí. No to asi nepůjde, taťko, ale to zkusíme to snad zítra. Když říkám, že něco půjde, tak to půjde. Já si teďka musím jít zařídit pro výplatu, protože konečně dostanu nějaký ldováky. No teda, pane Douglasy, momentálně jsem s vaší prací velice spokojen. Hlavně ty holčičí záchody, jak se spravil. No to je teda mua finito. Rozhodl jsem se vám tedy dát takový jako menší příplatek, co vy na to? 3000 robuxů, normálně to je jako extrémní výplata, ale tak víte co, na první měsíc, abyste se tady cítil jako doma. No teda, tu si snad děláte srandu. Hele, já to beru všemi 10. Za 3000 si konečně koupím to, co jsem nutně potřeboval. Jste fakt zlaťák, pane řediteli. Hele, úplně v pohodě, Douglasy, tady máš ty prachy a použij to nějak jako, no jak to říct tady, aby to školník pochopil. No prostě rozumně. Na to vem jet, kámo. A já samozřejmě vím, co si koupím. Něco, co budu nutně potřebovat. Jo, co na to říkáš? Luxusní vozidlo, lidi, za 3000 robuxů. Tati, já jsem si myslel, že si koupíš něco na živobytí. Na to teďka nemáme čas, lidi, protože já si ze školníka musím stát učitelem. Učitel samozřejmě musí mít nějaký vozidlo a já chci reprezentovat, takže mám tohle. No víš o tom, tačko, že učitel musí mít vystudovanou školu vysokou. To už jsem promyslel, kámo. Mám to úplně jinak promyšlený. Počkáme na zítra, ještě povezu do školy. No, doufám, že to mamka ještě schválí, tohle už bude po třetí. Já, to bude, prosím tě, ráda, že se tě zbaví. Teda co? No, dobrý, nechám to prostě tady. Mami, a nevadí to, že mě taťka zase veze do školy, já vím, že má zákaz se se mnou stýkat podle zákona. Hele, lidi, v pohodě, jestli tobě to nevadí, tak úplně v klidu. Teda, Dangly, ty se nějak začínáš snažit. Hele, to víš, zlato, dokonce už dělám poctivou práci a dneska se stanu učitelem. A taťko, chápu, že musíš jako flexit před mamkou, OK, ale vymyšlet si nemusíš. Když říkám, že budu dneska učitel, tak prostě budu učitel a neotravuj. Dobře, tak jo, teda odvez Luigiho, já stejně mám teďka rande s tím novým pánem, ahoj, ten co mi koupil tohle luxusní fáro, jupi, papa! S jakým novým pánem? To už mi jde, abych si určitě měl podat. Já třeba tady tím klíčem. A co, taťko? Ty jsi se snad pomátnul, ne? Nic takovýho. No tak sorry, no. Hele, prostě tě odvezu do školy a momentálně se musím stát učitelem. Jiná šance tu není. To jsem teda zvědavý, jak uděláš. No, tak co? Teďka tě asi tatí někde zachrání. No jo. Jediný, kdo to tady může vykacat, tak je Arnošt. Já nic neřeknu, hlavně mě prosím nechte být. Vidíš, Arnoš nic nevykecá. No to teda koukám. Tak jo, žáci, pěkně se usaďte, protože tady pěkně učitel Dangle začíná. Co? Počkat, jak jako učitel? Tohle snad není možný. Jak se z něj jako sakra stal učitel? Co? Jak je to možný? Taťku, ty jsi dodržel slovo.
No jasně, jsem úplně jiný mýval. Všichni se posaďte, protože okamžitě píšeme test. Nelíbíte se mi hlavně vy dva, takže si pěkně napíšete testíček. Ano, skvělý. Aha, já jsem se učil. No, zmrkni. Tak, ještě někdo z vás použije slovo zmrkni a bude ten test psát 10krát. Tady máš papirus, tak, tady máš ty papirus a budete všichni psát testy, je vám to jasný? Učitel Dangle si připravený. No, pstačko, můžeš mě říct, prosím tě, jak se stal tím učitelem? To je vlastně úplně, kámo, jednoduchý. Já konečně jsem si vyřídil ty důležité náležitosti. Já teď konečně musím jít do školy, protože za chvíli mě tady čeká moje třída. Oblíbená. Já jedna čas se udělá tady ze školňa se učitele. A jedeme tak. A tak je to. A sakra. Celá kára rozflákaná to kvůli tobě. Jedna. A do prčic. Hele, já jsem tě chtěl jenom obráčit. A sakra. Sakra, jejda, jestli někdo zjistí, že jsem sundal učitele, tak to bude průšvih. Hele, učitelský, bude nejlepší, když to vyřešíme trošku jakoby pomím, jo. Já vím, že je to úplně jakoby takový nepřípustný, ale vykopal jsem si tady vždycky džuznu pro tyhle případy, tak snad se nebude zlobit. Tak, jo, a řekni bába. Easy. Počkej, možná bys mohl ještě navalit ten oblek. To je ono. Teďka jsem právoplatný učitelos a jdeme pěkně učit. Počkej, co tátko tam jako chce říct, že jsi teďka odrovnal pana učitela? Co? To byla prosím tě nehoda. Stejná nehoda jako s tím ředitelem. Počkej, jak s ředitelem? Tím jsi jako udělal co? Já nic, to on se jako sám utrávil. Mám, teda to je výborný takos. Ach jo, tohle je fakt super. Mám, co mi dal Dangles. Přece to není mi nějak dobře. Takže když jsme u toho, dámy a pánové a bížáčci. Ředitel Dangle z vás tady vítá. Ty a hlavně ty máš vyazov. Byli jste zlí na Luigiho, takže okamžitě čus. To snad nemyslíte vážně. Já jsem teďka ředitelem školy, je vám to jasný. Jak? Semka už se nedostanete, čus. Rodiče mě za tohle vyhodí z baráku. Tak, tohle bychom měli a doufám, že budu mít skvělý plát. Určitě dejte like a napište do komentářů, kterou další práci mám dělat.